Na Velikonoční nedělu jsou v Radějově na koště Slijovic. Projedeme to. Chlapi, kam jedete? Už jedete dom? Tak co, jaký je košt tady v Radějově? Košt je dobrý. Po nějakých 40 letech jsem se zúčastnil znova. Kdy to ještě jedenkrát bylo někde na vrchu v hospodě. A tak se učím opět degustovat kořálku. A je tady dobrá? Ještě lepší. Je. Je. Akorát někteří degustátoři nebyli schopni rozlišit chuťově jednotlivé kořálky. Mohli toho mět moc. Je to jak s vínem. Ale v okamžiku daný nápad. Dobře, děkuji. A když se mluví jméno příjemně, ať tam mám presie. Hrešovský Milan. A z kama? Z Hodonína, bývající v Rohaci. Tak, děkuji, Milan, děkuji. 6 a 992 996. Asi bude jedno slovo. Si poslední vzorek. To bude v televizi, ne? Jo. Nebuďte sprostý na nás. Nebudu. Děkuju. Na zdraví. Na zdraví. Co to pijete? Můžu. Je to Berlinkovice? Tak 5-5-7. Je hodně podařeno. A odkud jste? Odkud jste přijel? Z Oder. Odry. Odry, to je tam někde... Je 5-5. Nové Ojčína. Nové Ojčína. A také tam máte košty, nebo nemáte tam košty? Ne. Proto jezdíme tady. A proč si myslíte, že tam ty košty nejsou? U vás na té vaše straně, na tom severu Moravy. Nemáte tam pálenky? Nebo organizátory? Pálenky tam je dost. Ale nemyslím si, že ta organizace... To tam chybí asi. Jo. Ježišmarja, to kostnica mě to nezabití, že? Já jsem si říkal, že si nemám. Já jsem do jediné pak říct, že ta vláda nemusí 50. Natáča je úplně nejlepší frajer tady z celého natáčení. Takže na pána. Na zdraví, na vás oči. No, držte se, díky. Jo,
Jan, tak co to bude? Co to bude teďka? Bude to hruška. Tak rejkáte dobré modré pálence z toho visi. Dáváte prednost hrušce? Dobrou hrušení, ano. Jaká je úroveň ty hruškovy? Máte, budete mít první nebo už? Více, více. 94. Vraťme se k těm hruškám. Williamska tady byla, že? Williamska, ano. Všechny jsou Williamska. Máme nejradši. Máme. 584. Směs ovoce. Na zdraví. 50%